Dobré ráno, tak už máme na zahradě sklizeno, takže máme krásné Hokkaida, rajčátka domácí, když si člověk vypěstuje, prostě jsou šťavnatý. Máme okurky, papriky, máme i tady tu pálivou papriku. Takže ze zahrádky domácí ovoce a zelenina vždycky nejlepší. Cítíte tam to slunce, tu šťávu. Jaká máte vy letos rajčátka?